Tak. Je tady pan Odvárka. Je, dobrý den. Vypadáte, že jste v pořádku. Tak se podíváme tady na nějaký novinky tohohle týdne. Žena v Canberře vběhla na runway, aby zastavila letadlo. Ta si to spletla s autobusem. Stůj, já tež potřebuju letět. No tak naštěstí se jí nic nestalo. Opravu zubní korunky pojišťovna neproplatila, pacient spolkl důkaz. Smůla. Nemá ani prachy, ani korunku. No tak. A tady věznici ve Venezuele vedl lídr gangu, měla bazén, bar i zoo. Pořádala diskotéky. Tak jaký strach z vězení. No a tady v polském babyboxu našli řádové sestry 20letého muže. Byl opilý. A tady to je taky dobrý. Muž se nechal zavřít, aby nemusel být doma s manželkou. Následně byl propuštěn do domácího vězení. To je strašný příběh. A tadyhle, prosím vás, dávejte pozor, casting Barandov. Dobrý den, do internetové reklamy na přístroj na peeling dohledáváme ženu ve věku 20 až 25 let se špatnou pletí. Optimální varianta by byla, pokud by žena se špatnou pletí měla ženu dvojče s dobrou pletí. Už vím, jak tu reklamu mají naplánovanou asi. Moc hezký, to by bylo všechno.